Dobrý den, dnes se nacházíme v centru části Plzně Doubravka v Rádiové ulici. V bezprostřední blízkosti této nemovitosti naleznete zastávku MHD, velké nákupní centrum, polikliniku a nebo třeba park. V podstatě všechno, co ke svému životu potřebujete. Dispozice bytu je 3KK, podlahová plocha je úctyhodných 103 metrů čtverečních a například v koupelně nalezneme jak vanu, tak sprchový kout. Dominantou tohoto bytu je zcela jistě tento obývací pokoj s kuchyňským koutem, který uspokojí i ty nejnáročnější z vás. Jak se říká, to nejlepší nakonec. Součástí užívání tohoto bytu je i tato soukromá zahrada, kterou jistě oceníte v nadcházejících letních měsících. Takže pokud vás tato nabídka zaujala, tak nám zavolejte a my vás velmi rádi uvidíme na prohlídce.